Každou neděli dopoledne ve světě 2007 sledujeme cestu našich reportérů Radima a Veroniky kolem světa. Putují už 51 týdnů a zrovna jsou mezi Moravany. Ale legrační je od těch Moravanů slyšet, jaké národnosti byly Hus a Komenský a odkud zase pocházeli Husité. Moravané asi mají smysl pro humor, teda ti nikaragujští. První týden cesty kolem světa začínáme na severovýchodě Nikaraguji. Jsme v malém, poměrně nevýznamném městečku, které se jmenuje Puerto Cabezas. Tip zajet se sem podívat jsme dostali od českého velvyslance v Kostarice. Tady v okolí by totiž mělo žít asi 80 tisíc moravských bratrů. Já jsem Moravanka, teda Moravanka od nás z Nikaraguji. Píše se rok 1849 a k pobřeží Nikaraguji připlouvají první misionáři moravské církve. Naučí se místní jazyk, přeloží do něj Bibli a začínají stavět desítky kostelů, knihovnu, archiv a správní středisko. Moravská církev tady rychle zapustí kořeny, takže se k ní z 200 tisíc domorodých indiánských obyvatel brzy hlásí téměř polovina. Celkem sem přišlo 5 misionářů, byli to sice Moravani, ale do Nikaraguji přišli z Německa. Když budeme hledat spojitost mezi naší zemí, tímhle místem a lidmi, najdeme 3 hlavní věci. Za prvé jsou to kostely. 56 kostelů z okolí Puerto Cabezas má ve svém názvu slovo Morava. Dalšími pojitky jsou mistr Jan Hus a Jan Amos Komenský. Ti patří mezi hlavní svědce nikaragujských Moravanů a v Puerto Cabezas zná jejich jména skoro každý. Až donedávna ale téměř nikdo nevěděl, že jsou to Češi. My jsme se učili, že Hus byl Němec. Myslela jsem, že Husiti byli od někud z Jugoslávie. Vše se změnilo loni, když sem Češi darovali tuto Husovu bistu a vysvětlující tabulku, odkud vlastně Hus pocházel. Tady se vědělo, že moravští misionáři do Nikaraguji přišli z Německa, proto se automaticky předpokládalo, že Hus s Komenským byli Němci. Nedělní mše v kostele jsou pro místní lidi největší událostí týdne. V 8:30 ráno sem nejprve přijdou děti na výuku náboženství, od 10 je bohoslužba, vždy je absolutně plno. V porovnání s našimi kostely se tady daleko víc zpívá. Těm, co mají v následujícím týdnu narozeniny, navíc všichni společně popřejí. Zpíváme písničky hlavně z našeho zpěvníku a jsou americké nebo evropské. Originální moravskou ale nemáme. Moravská církev spravuje v Puerto Cabezas a jeho okolí několik škol. Tohle je gymnázium Jana Amose Komenského. Protože jde o školu moravského kostela, chtěl jí její zakladatel dát nějaké známé moravské jméno a tak jsme se stali školou Jana Amose Komenského. Několika studentů tohoto gymnázia jsme se na Komenského zeptali. Že to byl náš pedagog, věděli všichni. Najít na mapě světa místo, odkud pochází, už byl ale trochu problém. Nikaragua je stejně jako celá Střední Amerika posetnění trochu nebezpečná, ale poměrně levná. Za velmi slušné ubytování jsme platili v průměru 400 korun na noc. Celé grilované kuře jsme si dali za 60. Nyní nás čeká Honduras a Guatemala.